Vážené kolegyně, vážení kolegové, já vás vítám na dnešním, již 12. vydání zastupitelstva městského obvodu Hošťálkovice. Na úvod konstatuji, že jsme usnášení schopní, je nás 7 z 9 a musím omluvit dva naše zastupitele, ať už Kamila Stežku, tak i Kamila Sýkoru. Za zastupitelstva bych chtěl pověřit našeho tajemníka na pana inženýra Josefa Hikla. Na návrh ověřovatele dnešního zápisu budu navrhnout paní Elišku Bednářovou a paní Pavlín Vojtkovou, tak souhlasí. Děkuji. Takže máme tady první usnesení. Zastupitelstvo městského obvodu Hošťálkovice určuje za ověřovatele zápisu 12. jednání zastupitelstva městského obvodu Hošťálkovice paní Elišku Bednářovou a Pavlín Vojtkovou. Jdete pro. Děkuji vám. Ověřovateli zápisu z 11. jednání zastupitelstva našeho městského obvodu byli paní Jelka Bosanková a pan Volný, čili já se na ně obracím, zdali zápis četli, zdali bylo všechno v pořádku. Děkuji vám. Takže prosím schválení zápisu z minulého jednání, čili zastupitelstvo městského obvodu Hošťálkovice schvaluje zápis z 11. jednání zastupitelstva městského obvodu Hošťálkovice ze dne 17.6.2024. A kdo je tedy pro? Děkuji vám. Dostáváme se ke schválení programu dnešního zasedání. Dnešním programu máme naplánováno zejména body protokolu výsledku kontroly za prvé školy, záměr nabytí pozemku, to jsou majetkové věci, tři zhruba, pak klasické připomínky ze zastupitelstva, různé závěry. Tak se obrací na vás, zdali chcete nějak doplnit daný navržený program, který byl vyvěšen, který jste dostali. Pokud tedy ne, tak děkuju. Tak máme tady usnesení. Zastupitelstvo městského obvodu Hošťálkovice schvaluje předložený program z 12. jednání zastupitelstva městského obvodu Hošťálkovice. Kdo tedy pro? Děkuji, že program jsme schválili, budeme s ním řídit. A dostáváme se k bodu číslo 3, zpráva o činnosti orgánu obvodu starosty za období červen až září 2024. Já se omlouvám, dneska budu trošku stručnější, než možná obvykle. Teďka víceméně ten týden příprav na toto zastupitelstvo byl takový docela hektický, protože víte, že jsme řešili primárně povodně, ale s tím se ještě určitě dostaneme. Takže zmíním ty nejdůležitější věci, které jsme vlastně za to období od června přes prázdniny až dnešnímu dní řešili. Tam to hlavní, co nás nějakým způsobem zaměstnávalo tak, a zaměstnává stále, je rekonstrukce našeho domu zahrádkářů. Víte, že od 2.9. jsme rozjeli dětskou skupinu zahradníček. Tam to bylo docela naknap, protože do poslední chvíle se dělaly ještě stavební úpravy, tak abychom to opravdu mohli stihnout otevřít, protože pořád jsme čekali na dotaci. Samozřejmě s tím bylo spojené spoustu jednání, nejen kolem té dotace, ale také předfinancování ze strany statutárního města. My jsme tím, jak jsme se dostavili do nějakého časového presu, abychom to otevřeli včas, tak samozřejmě jsme spoustu těch činností museli předfinancovat z našich vlastních zdrojů, protože než něco ještě proběhlo na městě a jedno s druhým, takže těch věcí kolem toho bylo více, samozřejmě i ta samotná stavba. Nakonec mám radost toho, že se to podařilo rozjet a že to funguje, že jsme mohli ulevit našim 12 rodičům, kteří nemohli být z kapacitních důvodů umístěni v naší základní škole a myslím si, že jsou i nějakým způsobem spokojení za to, že opravdu mají možnost takhle fungovat v tom zahradničku. Takže tady k tomu, tak nějak v krátkosti, pak určitě, když tak se teď, co vás bude zajímat. Během prázdnin také probíhala
rekonstrukce jedné odborné učebny. My jsme na to také řešili dotaci, máme schválenou dotaci na rekonstrukci dvou odborných učeben. Ten původní plán byl to realizovat až příští rok, ale my jsme tak nějak se rozhodli, že to ještě uděláme letos a že to rozdělíme, tak si myslíme, že to byl dobrý krok, protože i ta jedna odborná učebna zabrala té firmě téměř celé dva měsíce a ještě dneska tam jsou nějaké detaily, které jsem si to učebně vydělal jako zásuvky, ale už se tam samozřejmě učili, nakonec to vypadá dobře, takže si myslím, že děti naše základní školy na druhém stupni mají teďka odbornou přírodovědeckou učebnu povídajícímu 21. století. V rámci toho se dělala ještě jako IT konektivita, to bylo to první, co se muselo udělat, právě ta rekonstrukce a ten příští rok v prázdninách se udělala druhá odborná učebna. V rámci našich činností technických služeb, tak jsme udělali své pomoci tři takové, dá se říct, drobnosti. Rozšířili jsme stání pro kola, koloběžky u naší základní školy ze zadu. Tam před školou byl takový zelený pás, tak naši zaměstnanci technických služeb vydláždili celou tu plochu a musím jim za to poděkovat, protože myslím si, že se jim to podařilo. A ta moje radost je ještě dvojitá v tom, protože my jsme na hře dělali rekonstrukci, úpravu přístřešku na hřišti. A v rámci té rekonstrukce se měnila podlaha, protože ta podlaha původní byla z kostek z dlažeb a ta podlaha byla strašně těžko udržovatelná. Víte, že když se drillovalo, tak tam kypala jsem tam nějaký olej, masné skvrny a držel se tam věc, těžko se to udržovalo. Takže z toho důvodu my jsme udělali hladkou podlahu a tu dlažbu, která tam byla, to jsme uskladnili na naše technické rozběrného dvoru a tam to nějaký čas leželo, no a pak, když pan ředitel přišel, že by chtěl tam rozšířit stání pro kola, tak se říkal, že to je super, protože dlažbu máme, využijeme, tak jsme spolu příjemné s užitečným, protože ta dlažba se neodvezla, nevyhodila, nám tam tři měsíce možná trošku překážela, no a tak jsme to využili, naše technické to udělali. Tak samo se využila tlažba pro stání pro kontejnery u naší školní kuchyně, protože zase byl případ, kdy ty kontejnery jsme měli u školy vzadu a byl případ v Krásném poli, kdy někdo prostě z hloupé zábavy hodil něco do kontejneru, zapalil kontejner a jim tam vyhořela celá škola. My jsme se byli z ruchomosti podívat tomu krku. To se stalo někdy na hře letošního roku. Takže celá fasáda, všechno. Šilené, tak právě pan ředitel zase nás požádal, že budeme v rámci bezpečnosti potřebovat dát ty kontejnery někam pryč od toho objektu samotného. Tak jsme vybudovali stání na kontejnery naproti té školní kuchyně vedle Sokolovny, tam se zase nabízelo takové místo, kde jsme to rozšířili, protože tam na té komunikaci staly i dva kontejnery našich Sokolů, takže jsme to uklidili mimo tu vozovku, dali jsme tam jak ty dva kontejnery, tak plus další tři od naší školy. A potom už je taková jenom třešnička, naši si ještě pohráli s zabetonovanými bajky u základní školy, takže teďka nám vlaje bajka krásně s naším státním znakem se. Takže naši děti, naši technické ministrství se pomohli své pomoci a musím říct, že tady jsme ušetřili desítky tisíc, protože kdybychom to nechali firmě, tak samozřejmě to by bylo
Další takovou větší rekonstrukci, která probíhala během prázdnin, tak byla rekonstrukce kompletního oplocení na Hřbitově. A ten plot byl dlouhodobě ve zlatém stavu, byly tam dřevěné štachety, které byly prohnilé, a zejména na tom břehu, kde to oplocení tvoří nějakou pomyslnou psychologickou bariéru, aby lidé nespadli, tak starší senioři mají tendenci se vždycky přidržovat toho plotu, no a to už bylo tak nebezpečné, že opravdu tam hrozili nějaký pád dolů. Nám se tam podařilo získat od města odboru životního prostředí, po který jako zbytovnictví spadá, a dotace ve výši 90%, takže tady toto teďka proběhlo, že samozřejmě kolem toho taky bylo spoustu jednání, jak na městě, tak i na té stavbě samotné, protože jsem tam byl pravidelně na kontrolní dny, ale vždycky, když jsem třeba jel z Ostravy, tak jsem se de facto každý den na té stavbě objevil, a my jsme tam ještě při vstupu posunuli ty vitriny, které jsou informační nástěnky, protože oni byli přesně prostřed a lidi měli vyšlapanou pěšinku zleva i zprava, tak my jsme ji demontovali a posunuli víc doprava a blíž k chodníku, protože ona byla tak metr od toho chodníku a lidi jak stáli, třeba se dívali na parte, tak stáli v blátě nebo v trávě, takže my jsme to posunuli k chodníku, aby stáli na čistém, a udělali jsme tam krásný chodníček. Teďka vlastně jsme to udělali celé, aby měli takové i kultivované možnost chození kolem i toho plotu a k těm svým rohům. S ostravskými lesy teďka řešíme aktuálně lesní hřiště na Vedranci na Včelinku. Víte, že jsme nechali udělat projekt a součástí toho projektu jsme nedělali nebo nezaplatili jsme si finanční nějaký nástřel projektanta, protože by to byly zbytečně vyhozené peníze, a tím, že to je pozemek ostravských lesů, tak teďka čekám na aktuální nabídku z ostravských lesů a bavil jsem se s nimi, že nám udělají tři nějaké varianty, protože zejména jsou tam nějaké dětské herní prvky, samozřejmě můžeme mít nějakou loukostovou, střední, nějakou drahou variantu, takže on mi říkal, že on to může nacenit na 600, na milion i na 1,5 milionu, tak jsem ho poprosil teda, ať nám udělá všechny tři varianty, já vám to potom pošlu a vybereme z toho něco, se domluvíme zase společně a zadáme to, protože vlastně je to městská firma, takže jim to můžeme zadat napřímo finálu. No a pak už byly takové technikály, jsem ještě prázdně odával. Na Hladovém vrchu probíhal poslední ještě průzkum, definitivně už to uzavřeli, ještě tam nějaké pozorky, nějaké drobné věci našli, ale už nic zásadního, takže už víme, že na Hladovém vrchu asi už nic moc se nenajde, že to největší už se našlo a tím pádem tady geologický průzkum bude uzavřený. Teďka, když se dostaneme k tomu poslednímu týdnu, tak ten byl opravdu hektický, protože my jsme jako starostové městského obvodu ve středu, před minulou středu, dostali e-mail od Českého hydrometeorologického ústavu, že se blíží velká voda a extrémně silné rialky, tak já jsem začal už od té středy zhánět pytle s pískem. My potom vlastně ve středu s našimi hasiči jsme začali rozvážet. To ještě nebyl ani první povodňový stupeň, tak někteří mi říkali, starosto, co blbeš, co divočíš. Tak jsem si trošku připadal jak nové, ale musím říct, že to bylo dobré, že to zafungovalo, protože my jsme měli tu zkušenost už čerstvě 4 roky zpátky, protože Opava není regulovaná, víte, že tam chybí ty nové řeminově, které se teďka hodně mluví a snad se to teďka rozjede, aby se to posunulo někam dál. Samozřejmě nejsou tam ani žádné protipovodňové hráze, jak třeba na Ondře. A tak proto my jsme už před těmi 4 lety, a to nepršelo moc,
tak jsme museli teda evakuovat chatkaře, tak já už vlastně teďka v pátek a v sobotu za našimi hasiči jsme je obcházeli a zvonili na nějaké opisky, aby opravdu byli připraveni, aby byli nachystaní, že asi tomu zřejmě dojde, no a k tomu potom samozřejmě bohužel došlo. No, takže tam vlastně my jsme už potom od toho pátku intenzivně až do úterý s našimi hasiči celé dny, celé noci jezdili, monitorovali a řešili tady vlastně naši velkou vodu. A víte, že jsme na soutoku Opavy a Odry v našem katastru a to vlastně na Odře od roku 1997 proběhlo spoustu úprav, spoustu povodňových aktivit, hrází. Bohužel, musím to říct na rovinu, jak to je, ne všechno proběhlo tak, jak by mělo a ta hra dneska, jak jste ji určitě mohli vidět v médiích, tak byla provedena diletantsky, protože zrovna v tom největším tlaku, kde se potkává ta Odra, kde se vlévá ta Opava do Odry, tak samozřejmě tam dochází v tom nejexponovanějším místě k největšímu tlaku, tak ta hra byla pouze z návozu, jo, ze štěrku, z nějakých sutí, takže to nebylo vůbec nějak zpevněné, takže bohužel to prasklo. Takže teďka se řeší nějaká sanace, samozřejmě, když tam bude nějaká železobetonová ráz, tak to potom už vydrží. No nicméně, my jsme samozřejmě evakuovali lidi u Pavice, ale pak jsme museli evakuovat lidi i u Odry. A my jsme měli ty modely z roku 1997 na 100 letou vodu a něco trošku víc. A on to fungoval. Nám v tu zásadní chvíli pomohla dálnice, protože v 1997 ta dálnice nebyla a teďka ona dělala výbornou protipovodňovou hráz. Takže to zafungovalo a i lidi vlastně na ulici Náplavy tam udělali co metr vlastně čáry, kde ta voda se dostává a v neděli vlastně, když jsme tam, ona tak do druhé hodiny nějak stoupala a od druhé cirka do šesté hodiny vypadala, že už je stejně. Ona Odra nám kulminovala, takže to už vypadalo tak pozitivně, protože to se nedostalo až těm lidem. No a potom na večer nám ta voda paradoxně, když Odra klesala, nám tam za tou vlastně bariérou té dálnice začala stoupat, tak jsme říkali, co se děje tady za tuto anomálii, to není standardní. My jsme potom zjistili, že paradoxně na mlýnku nezaplavila voda z Odry, tak jak bychom očekávali a tak jak se to stalo v 1997, ale byla to voda z Opavy, protože ta voda z té Opavy, ona už nejela v tom korytě a nenapojovala se tak, jak by měla, ale ona už jela kolem hladového vrchu, jak jsme udělali oni tu novou cyklostezku, tak ona tekla vlastně kolem toho a jak už se dostala do bodu, kde byla dálnice, tak v tom momentě vlastně ta dálnice nám naopak zafungovala jako to, že už nepustila tu vodu do Odry a napouštěla nám na Lipce bazén a lagunu. No tak potom, a to bylo z neděle na pondělí, kdy my jsme museli kolem druhé, třetí hodiny tam evakuovat lidi, dokonce tady jsme měli jednoho člověka, protože ve smyslu lidi, které jsme evakuovali, tak měli kde jít, měli nějaké širší rodiny, kteří je vzali k sobě domů. Ten jeden člověk neměl kde, tak jednu noc přespal tady, tak jsme ještě narychlo vytáhli karimatky, spacáky, co jsme tehdy měli tady připravené pro Ukrajince, takže to nám posloužilo teďka aspoň pro toho na ten jeden nouzový nocleh, kdy jsme opravdu museli ty lidi, už měli více metr v domě, jo. To oni se vrodili téměř někteří po půl pasu z toho baráku právě tam dole u Rybky. Takže to bylo vlastně tady taková zvláštnost, já jsem už v ty tři hodiny ráno volal ještě na hasiče do Hlučína, protože tam jsem měl
informaci, že by mělo být velkokapacitní čerpadlo Sigma, které teďka plus další ještě čtyři jsou v nové SI. Tam mi potvrdili, že oni ho tam mají a já jsem chtěl vlastně ty profiky, jsem je žádal o to, aby nám poskytli to velkokapacitní čerpadlo, aby bychom přes zavřenou dálnici natáhli hadice a posílali vodu zpátky do té Odry. To mi kolem té 2-3 hodiny potom řekli, že musíme počkat na rozjednění, že tam musí poslat technika, který to rozhodne. Tak když už se rozjednívalo kolem 6, tak jsem tam volal znova, ale muselo to jít přes IBCčku oficiálně přes 112. Tam bohužel mi řekli, že ještě nemají, že musím počkat. A tím, že už nám se to nalivalo hodně a hodně, já jsem říkal, to potřebuji řešit urgentně, abychom zachránili tady ty domečky, protože nám se to tady napouští bazén a my máme silný přítok a nemáme žádný odtok. Takže v 7 hodin nic, pak v 9 hodin, až jsem byl úspěšný v tom, že jsem je donutil, aby tady poslali, tak poslali profiky celou jednotku ze Slezska, aby ti profici volali na náměstka ředitele, a já to řeknu na rovinu, na pana Němčíka, který nám řekl ne. Tak já jsem si vyžádal, že s ním chci mluvit, jako, a pan Němčík mi řekl, že my zaplavíme Borsodchem. Tak jsem se ho zeptal, jestli byl někdy v Ošťalkovicích, jestli víte Borsodchem, že Borsodchem je asi 2 km za náma. Tak mi řekl, protože jsem mu říkal, my to budeme posílat po toku směrem na Boumín a Odra nám klesa. Ona v té době byla už o 70 až 80 cm níž oproti kulminaci. Znamená, že jsem mu vysvětloval, že situaci nezhorším a nám to výrazně pomůže. On mi řekl, že zaplavíme Bohumín. Jsem mu řekl, že jako určitě nezaplavíme, že zaprvé nikdo nechce nikomu zhoršovat situaci někde jinde, ale že ta řeka klesá, takže nemáme co zaplavit. Prostě řekl mi, že nám to čerpadlo dá, až bude řeka ve svém toku. Tak jsem byl z toho v šoku, že jsem mu říkal, že to bude za týden a už tady nebudeme mít ani kalouš. No tak potom jsme to ještě řešili s panem ředitelem. Pan ředitel se mi omluvil ze svého náměstka, bohužel to čerpadlo jsme nedostali, co už jsem bral jako validní argument z jeho strany, protože zrovna tehda se začala řešit, protože nám hráz evakuace přívozu Nové Vsi, takže on měl všechny profiky tam a říkal, že k tomu velkokapacitnímu čerpadlu potřebuje dát 6 profiků. Já jsem mu sice ještě nabízel výměnu 10 našich dobrovolných za 6 profiků, ale ani to nebylo úspěšné. Tak bohužel jsme to čerpadlo nedostali. Jako v té chvíli jsem byl naštvaný na toho pana Němčíka, protože jsem mu říkal, ať to čerpadlo si teda v tom skladu nechá, ať si ho leští, protože říkám, když vy ho nemáte v terénu, já bych chápal, že to čerpadlo bude někde potřebnější než u nás. Ale říkám, když ono není v terénu, tak ho dejte k nám aspoň na 2 hodiny a nám to pomůže. Na fakt ty 2 hodiny by to pomohlo, protože ta voda potom už kolem 10-11 kulminovala, už to přestalo a pak to začalo strašně rychle klesat. To znamená, že v tu nejexponovanější dobu, kdyby nám to dali hned ještě to ráno, někdy možná třeba kolem těch 9 hodin, no tak tam spousta lidí by nebyla zaplavený a hodně toho vizi bychom zachránili. Bohužel se stalo, takže pak samozřejmě jsem uznal, jako pan ředitel mi volal, říkal, že takové argumenty neměl vydávat, že měl pravdu říct, že ty lidi spíš nemá, že to je těch personálních. A musím poděkovat panu řediteli Kuchařovi, protože jsem byl opravdu překvapen, protože mi volal ještě druhý den, jestli to čerpadlo opravdu nepotřebuje. Já jsem řekl, že fakt ne, že jsem to vysvětloval, že jsme potřebovali urgentně ten den, kdy jsme měli přítok a neměli jsme o tom. No. Takže jo, tak prostě to byl takový jako černý puntík. Jinak musím říct a velké poděkování našim dobrovolným hasičům, profesionálním hasičům a všem složkám IZS, když to byli policajti Pečerka nebo městská policie, protože tady toto fungovalo. Fungovalo i z města, teďka krizové řízení, protože město
zřídil naši WhatsAppovou skupinu, kterou nazvalo Povodně. A musím říct, že tam fakt nás zasobovali promptně, hned aktuálně těmi informacemi, co se děje, kde se dá, co a jak. Takže to jsme říkali, dneska jsme byli zbor starostu, tak to jsme fakt děkovali městu tady za ten jako hodně proaktivní přístup a za to, jak to všechno fungovalo. Takže ještě jednou říkám za mě opravdu velké poděkování městu a všem složkám. A tím bych skončil s právou činností orgánů starosti a teďka otvírám diskuzi. Pokud jsem řekl všechno, tak děkuju, tak tím pádem bych diskuzi uzavřel a usnesení. Zastupitelstvo městského obvodu Šťávkovice bere na vědomí informace o činnosti orgánů obvodu starosty v období 17.6. až 23.9.2024. Kdo je pro? Děkuji vám. Tak, dostávám se k bodu číslo 4. Přehled plnění usnesení zastupitelstva červen září poprosím a pan tajemníka inženýra Fimka. Dobro, zasedání zastupitelstva. Jsme schvalovali 4 usnesení tady. První se jednalo ohledně rozpočtového opatření. To bylo zapojení hospodářského blízko, které 2023 do rozpočtu 2024 bylo splněno. Další usnesení 29.11. Zastupitelstvo projednalo záměr prodeje části pozemků o výměře 468 m2. Všechno bylo splněno, smlouva byla podepsána a už se řeší na katastru. Usnesení 131.z. Zastupitelstvo projednalo nové výběrové řízení na prodej pozemků, které jsme měli již provádělo v květnu. V podstatě z těch 3 neprodaných pozemků se prodal 1, 2 zůstávají ještě v prodeji, bylo splněno. Budeme vypisovat teďka na pozemky. Na ty dva poslední dva pozemky. A 131.11.z prodávali jsme žádost od minuty minus platnosti, to je návratné finanční půjčky, kterou jsme dostali na financování celého projektu, té přístupové komunikace, bylo splněno, peníze jsme z prodeje vrátili. Děkuji za pozornost. Tak, otvírám diskuzi, tady máte něco k tomu pobudu. Tam se prodal osmička a ještě se vyčká devítka, jak je volné. Takže pokud už nikdo nic k tomu, tak zastupitelstvo městského obvodu Hošťálkovice bere na vědomí informaci o plnění úkolů z předcházejících zastupitelstv městského obvodu Hošťálkovice a konstatuje, že všechna usnesení jsou splněna. Kde tedy pro? Děkuji vám. Bod číslo 5. Poletní rozbory hospodaření městského obvodu Hošťálkovice za první pololetí 2024. Dle paragrafu 84 odstavce 2 zákona o obcích a obecních zřízení je zastupitelstvo vyrazeno schvalovat závěrečný účet obce a dle statutu města zastupitelstvo městského obvodu Hošťálkovice schvaluje závěrečný účet spolu se správou výsledku přezkoumání hospodaření městského obvodu za uplynulý kalendářní rok. A v současné době předkládáme k projednání poletní rozbory hospodaření městského obvodu za první pololetí roku 2024. Vy jste ten materiál dostali, já jenom budu úsporný v tom vlastně v tom nějakém předkladu, protože věřím, že jste si ho nastudovali. Nicméně je to vlastně rozbor 30.6.2004, dneska vlastně asi měsíce někde dál. Tady na rovinu musíme říct, že ty vlastně výsledky nejsou vůbec nějak směrodatné. Ono je sice fajn, že jsme tady v nějakém plusu 1,4 miliony, a nicméně ty hlavní stavby letošního roku se nám rozjeli ke konci
té poloviny, to znamená, že spíš až teďka v té druhé polovině, tak jak jsem o tom hovořil, takže nám budou teďka přicházet faktury a další věci, takže tam spíš bude opravdu zase směrodatné až ten konec toho účetního období. Dneska jsme měli pro starostu pozici soplení na finančním výboru města a vedoucí odboru pan Jan Šálek nás upozorňoval, že doba hojnosti už skončila, protože už teďka město za letošní rok má výpadky na příjmové stránce o 150 milionů méně. Bohužel i z toho důvodu, že říkal se 50 milionů dluží Liberty na daně z nemovitostí, no a pak samozřejmě na té příjmové stránce se to pak nesčítá. S tím, že paní náměstkyně Baránková říkala, že máme očekávat výpadek na příští rok jako pro město zhruba ve výši 400 milionů. To znamená, že samozřejmě se to bude projevovat i u nás v městských obvodech, takže máme být připraveni, že asi tolik, jak jsme měli v těch posledních dvou letech, asi už nebude. No, tak to nejsou moc dobré vyhlídky, ale uvidíme, jak to bude dál. Takže asi takhle zkráceně, spíš o finální diskuzi, jestli k tomu nechcete něco, nebo co by vás zajímalo. No, protože já jsem úplně vnímal další problematiku, ale jak to teda bude s tím, s tou stavbou v rámci toho kulturního domu, když teda není peněz, jestli město nějak, já bych dělal si to, ale jestli je nějaká informace, jestli se to pozastaví, protože není peněz. Jo, to máte pravdu, přesně tak. My tady toto jsme nějakým způsobem natukli lehce na tom finančním výboru. Teď tam, kde ve středu je na zastupitelstvo města, tam je informativní zpráva k té koncertní hale. Je tam jedna věc, že každým rokem se dávalo, nebo město ukládalo do fondu 100 milionů na koncertní halu. Tak toto teďka bude zrušeno, těch 100 milionů tam nepůjde. Ono samozřejmě se budou platit jako faktury, ta stavba nebude pozastavena, ta jede dál, ale bude se to platit z kapitálových vlastně výdajů toho rozpočtu, takže uvidíme. No, jako, říkali, že těch 100 milionů, které byly každoročně vkládány do toho fondu, takže teďka už na příští rok nebudou. To je jediná informace, co mám teďka ke koncertu. Takže pokud nemáme nic tady k tomu bodu, tak to máme víceméně jenom na vědomí. Zastupitelstvo městského obvodu Ošťálkovice projednalo a bere na vědomí pololetní rozbory hospodaření městského obvodu Ošťálkovice za první pololetí 2024. To je tedy pro. Děkuji vám. Máme tady bod číslo 6 a to je 6, ano. Protokol 6a, protokol o výsledku kontroly naší základní školy, a tady bych poprosil paní místostarostku Kamilu Mozovou. Tak jako zastupitelstvo bereme na vědomí zprávu z kontroly, která kontrolovala v červenci za přítomnosti pana ředitele a paní Kočíkové hospodaření za rok 23 a ještě plnění doporučení, která byla z té předcházející kontroly. V té zprávě tam i vidíte, že teda to doporučení, že ta doporučení byla plněna a že tedy žádná nápravná opatření nebyla ukládána a žádná nová doporučení nebyla sdělena. Tu zprávu jste dostali taky v příloze, takže otvírám diskuzi. Já jsem měla právě to, že to bylo předloženo jako kontrolní výbor, tak jsem se dívala na tabulku, o školním stravování, na
kde nebyla provedena finanční norma, provařeno za rok 2021, tak jsem nevěděla, proč tam nebyla provedena. Myslím, že to tam to řekne. Tak to vám určitě takhle jako z hlavy neřeknu tím, že ten dotaz jako jsem nečekal, takže můžu maximálně zjistit. To je zbude to tak hodně, když tak to myslím, že to pošlo k jo. Je to jenom vývání. Dobře, tak děkuji za ten dotaz. Já bych poprosil předsedkyni kontrolního výboru, aby mi poslala teda zápis, v kterém to bude, já to přepošlu panu ředitelovi a pan ředitel to nám může klidně poslat, nebo klidně já to pošlu zase na vědomí všem zastupitelům, aby měli tu informaci tady z toho výstupu toho kontrolního výboru. Dobře, tak písemně dostaneme potom odpovědi. Děkuju moc. Tak pokud nemá nikdo nic tady k tomu materiálu, takže usnesení. Zastupitelstvo městského obvodu Ušťálkovice projednalo protokol o provedení následné veřejnosprávní kontroly za rok 2023 u příspěvkové organizace Základní mateřská škola Ušťálkovice, provedena inženýrem Jiřím Turoněm. Bere na vědomí protokol provedení následné veřejnosprávní kontroly za rok 2023 u příspěvkové organizace Základní a mateřská škola Ušťálkovice. A kdo je tedy pro? Děkuji vám. Tak a teďka se dostáváme k majetkovým materiálům. Máme tři tady majetkové, 6b, záměr nabytí nemovitosti pozemků, parcela 4/5, LV 446 katastru Ušťálkovice. Nejlepší to bude, když to ukážu asi tady na této mapě. Jedná se o to, že tady toto je objekt budoucnosti a tady kolem toho jsou pozemky soukromého vlastníka, plus on má i tady ten pozemek. Ale my jsme s ním přišli k jednání, on byl ochoten tady ten pozemek nám prodat. Já jsem vlastně, když jsem s ním jednal, protože to bylo ještě tak, že jsem vlastně de facto neměl na žádný kontakt, tak jsem si našel v katastru toho vlastníka, zjel jsem za ním domů, pak jsme si dali zkusku na úřadě. On je ochoten prodat i tady ten svůj pozemek v budoucnosti, protože víte, že máme dlouhodobý zájem o odkup celé té budoucnosti, tak uvidíme, jak se to dál bude vyvíjet. Každopádně s panem ředitelem Kuderským z budoucnosti jsme dohodli, že on vykoupí tady toto si pod tou budoucností, my si vykoupíme kolem a pak, jak on bude mít zcelený ten pozemek i s tím objektem, takže nám ho nabídne. Takže tolik víceméně k tomu. Ještě jenom zmíním a poděkuju Rudolovi, protože v rámci toho materiálu měl dobrou připomínku, protože my jsme v důvodové zprávě psali konkrétně, že to chceme pro dům pro seniory, což je pravda, ale radši tam dáme i nějaké zadní vrátka, takže to napíšeme pro potřeby našeho městského obvodu, což bude takové trošku obecnější, ale protože my samozřejmě nevíme, jestli to bude dům s pečovatelskou službou, nebo jestli to bude domov seniorů, nebo to bude jenom bydlení pro seniorů. Já vlastně z okolností ve středu minulý týden jsem měl jednání s panem náměstkem a Pražákem ohledně tady toho, kdy jsem mu říkal, že chceme, už jako jsem mu tukl dopředu, samozřejmě to se ještě bude vyvíjet, jestli ten barak budeme kupovat až někdy příští rok, to nebude záležitost teďka, ale spíš možná měsíců, tak se s ním o tom bavil a on sám a mi potvrdil, že nemáme jít do nějaké DPSky nebo něčeho takového, ale spíš, že máme udělat malometražní byty pro seniory. Říkal, že má zkušenost s byty do 31 metrů čtverečních. Takže uvidíme, jaký to bude ten režim, takže proto ten důvodové zprávě jenom tak trošku zobecníme. Takže tím to otvírám diskuzi ještě. Pokud nevidím nikoho,
tak usnesení... Mějte se krásně. Pane ředitele, nebudeme potřebovat, už tady žádný školní materiál nemáme. Propustíme. Ano, určitě. Tam něco se mi zdálo, že tam byl hypotovek před tím obchodem, který byl... 4,8, myslíte tam? Spíš... Tam před obchodem, jako... To je tak dole. To je tady, co to chce. To je vlastně, tady jsou, tady toto je ulice Hlavní a to je vlastně vstup do budoucnosti, takže ten pozemek je celý takhle široký, který vlastně měl ten soukromý vlastník. No. Takže vlastně bychom měli celé pozemky kolem toho, že pokud už žádný dotaz, tak usnesení zastupitelstva městského obvodu Šťálkovice na zdraví projednalo záměr nabytí nemovitosti pozemku parcela číslo 4/5 o výměře 554 m² zastavěná plocha a nádvoří společných budov katastrálního území Šťálkovice uplatným převodem za cenu dle znaleckého posudku vypracovaným paní inženýrkou Lukavcovou a současně projednalo návrh kupní smlouvy s vlastníkem předmětného pozemku. Souhlasím záměr nabytí nemovitosti a ukládá požádat o předchozí souhlas rady města prostřednictvím magistrátu města Ostravy odboru útvaru a stavebního řádu. Po udělení předchozího souhlasu rady doplnit kupní smlouvy a doložku platnosti právního ujednání a předložit oběma stranám podpisu a zmocňuje starostu městského obvodu Šťálkovice k podpisu předmětných smluv po udělení předchozího souhlasu. Kdo je tedy pro? Děkuji vám. Materiál 6C. Tady máme další záměr. Ten záměr je na základě žádosti paní Martfuňové. Ta nám poslala žádost o koupi pozemku, na obecního pozemku, který je vlastně před jejím domem. Zase ukážu na matce. Tady je statek bývalý a tady je paní žadatelka, toto je náš obecní pozemek a ona má zájem ho od nás odkoupit, protože ona tady vlastně má takovou příjezdovou cestu, tady parkuje z vozidly a má to vstup do domečku. Ona si ho dlouhodobě pronajímá. Takže my bychom dneska schválili pouze záměr a pak pokud by to všechno proběhlo i v rámci města, protože to samozřejmě chci schválit město, tak pak bychom to v druhém kole schvalovali přímo už smlouvy s nějakými dalšími podmínky. Takže tímto otvírám diskuzi k tomuto bodu. A tam ještě nějaký další obecní pozemek, který s tím souvisí? Už není. Tady my máme jediný obecní pozemek, je tady ta ulice Brospoňovatá cesta. No, takže tam my už nemáme de facto takový poslední kousek, ale je to kousek, říkám, který si dlouhodobě paní žadatelka pronajímá, protože to má vstup před ten armaček. A samozřejmě schválujeme zatím jenom záměr, nemusíme realizovat, záměr se může kdykoliv zrušit, proto bude vlastně ještě druhé kolo tady toho materiálu, potom se to samozřejmě vyvěsí na úřední desku a pak až se schválují smlouvy, takže to můžeme mít někdy v dalších vstupitelstvách zase na stole už konkrétně, anebo se rozhodneme, že to třeba realizovat. Ještě máte ten mapy tam hned, proč vlastně odkoupí, že tam mám přístup k tomu jejímu domu. Když
stavební připojku, aby mohli vlastně v rámci stavby
už v elektrickou energii, protože my zatím ještě nemáme připojku udělanou pro tu školku samotnou. To už jsme řešili s panem právníkem, protože to je vlastně na nás, tam byla nějaká nesrovnalost, jsme to řešili teďka na posledním kontrolním dní, kdy v tom projektu byly pro nás až nesmyslně zřízeny dvoje hodiny, no, protože tam bude vytápění povahové elektrické, ale jsme říkali, že dvoje hodiny tam zřizovat nebudeme, dělají se jedny, takže to bude vlastně ta připojka pro tu školku samotnou. A oni vlastně v nějakých stavby jako přímo revizní technik navrhnul tady to dočasné řešení pro tu stavbu. Takže i tam to mělo projít samozřejmě nějakou elektrorevizi tady v tom městě. No, takže mělo by to být opravdu zabezpečené tak, aby i když na to děti šahnou, aby se nikomu nic nestalo, přesně tam. Jo, tak proto se nalekejte, že to je tam přesně přes rům po plotě a že to je fakt provizorka, jenom budete stavby samozřejmě. Ještě jsme ptali ze školky, jestli potom, až to bude provalka zahrada, jestli se jim tam vrátí to fotbalové hřiště. Tam je udělané také měli fotbalové hřiště, udělali rovnou plochu. Říkala, že teďka dostali vlastně bránky od rodičů, podárek, říkala, že můžeme to ani využít. Tak já jsem jim říkala, jako, že to je dočasná záležitost, jestli ta školka opraví a že určitě ta zahrada se nám určitě budeme naopak rozšiřovat tu školkovou zahradu. A právě jsme se bavili, já vám to teďka jenom ukážu tady na těch fotkách, jaký máme záměr v tom rozšíření. Takže když to vezmu teďka vlastně tady z toho vrchu, tak my chceme ten plot, který je tady posunutý, my ho chceme udělat až tady vlastně, takže celá ta zeleň bude, to jako není v projektu, to jsme teďka vymysleli s panem ředitelem mimo projekt, protože jsme se bavili, pro nás tady ta zeleň je zbytečná a říkám, děti to aspoň využijou. No. Znamená, že my... takže vlastně k tomu chodníku, tady jak je ten obrubník, tak podstat bude plot. A bude zvlášť bránka v jedné školce? Bude. Jo, takže ten plot bude vlastně začínat, on je tady a on bude tady u toho obrubníku. Takže se ta zahrada se opravdu zprostorní. Jo, jednak samozřejmě vyčistí tady některé jenom keře nebo něco, tak ať se to otevře, ať se to prozduší, takže tam děti, ještě se to zmoduluje do nějaké roviny, protože my jsme už teďka vlastně řešili změnu projektu, už teďka vlastně nebo de facto výšku té stavby, protože ten projektant, on vzal ten terén, jako asi to nemyslel špatně, a usadil to do toho terénu a my teďka vlastně, jak jsme začali kopat ty základy, tak jsme se bavili s naším technickým dozorem, že by bylo věci to více zvednout i kvůli vody, ať je to třeba nesplavu nebo něco. Takže my tu školku trošku zvedneme a uděláme tady takovou jak kdyby optickou rovinu. Ona nebude jako na vodu váhu, ale bude optická, že opravdu to bude vypadat, že to je v rovině, nějaký drobný spav tam bude, ale tak, jak to měl ten pan projektant, tak by to bylo asi o víc jak metr, metr a půl utopené, jo, ta školka. Takže tím pádem tam přesně, jak říkáš, to fotbalové hřiště se bude nabízet, no, že to budou mít opravdu, ještě i tady je rozšířené až tomu chodníku, tak ty děti opravdu budou mít, myslím si, že zahradu pěknou. A samozřejmě tím, že budou vlastně dva objekty, jedna zahrada, tak i proto jsem to chtěl jako fakt rozšířit, ať ty děti tam mají vzdušnost a velkou plochu. Tam součástí toho stavebního povolení byl povolen i ten jeden strom, který byl právě v místě té stavby. Jo, takže to byl opravdu jenom jeden strom, který byl povolený i v rámci toho stavebního řízení. A už se díval po nějakém náhradním místě rozběrný dvůr, jak jsme se vždy se nějakou bavili?
Ten sběrný kvůr bychom zřejmě udělali dolů, jak je rozkuňovat, tak tam směrem k Rybce. Tam, díky pádem by se vás pomohla ta zahrada té školky to dotáhnout? Potom uvidíme, jak by se to vyčistilo, tak tam by potom bylo dál co na řešení, jako co s tím pozemkem. Nevím, jestli by tam byla úplně vhodná zahrada, protože tady je docela, ono se to nezdá, ale tam je velký spa. A my ještě tu školku zvedneme, tak my pak tam budeme dělat násypy, tak tam už nebude rovina. Jo, takže tam si myslím, že už by tam ty děti měly přikrý svah dolů. No, možná by se tam nevydala nějaké hrací prvky při mostu? A tam spíš možná hrací prvky pro nějakou veřejnost, jo. Tam pak můžeme vymýšlet cokoliv. Ale ono to ještě bude nějaký patek trvat, než to přestěhujeme nebo něco. Protože teďka vlastně dole my tam řešíme, jak tam chce stavět areál ten areál lehkého průmyslu, tak my jsme je nepustili do té nové naší komunikace s přípojkou vodovodní, ale říkali jsme jim, že za prvé ne přípojku, ale vodovodní řad a právě budou to dělat na té straně, kde bychom chtěli do budoucna ten sběrný vůr, takže nám to pomůže, že vlastně my budeme mít vodu už připravenou díky tomu areálu jako na našem pozemku. A určitě, jo, však to je sér. Já jak teďka mám volno. Jo, tak to je dobře. Ptali se mě, jestli se budou čistit ty příkopy, které bylo podal, ale je tam ahoj, že to je strašně tam zalesené. Nevím sice, jaký, jakou funkci úplně skorvadí nějakou vodu, kdy se ještě tam byla asi, protože tam byly... Roury byly tam. Jaké roury? Tak jestli se to bude čistit, nebo co se s tím dalo bude dělat? Děkuju. Ty právě ty příkopy na té pravé straně, jsou krajské, já si to poznačím a... Takže ty nejsou naše? Nejsou. My jsme vlastně, já jsem potom, jak jsem tady dostal do funkce starosty, tak si jsem zjistil, že to naši jako nějak historicky jako sekali, ale prostě se to jenom udržovalo tak. Tak já jsem akorát s krajem vyjednal, že teda my to budeme sekat dál, ale ne bezúplatně. Takže oni nám dávají vlastně za tu jednu seč 8 tisíc. Jo, po té straně, ale ty pozemky jsou opravdu jejich. Je? Protože na kraji mi řekli, že to budou sekat maximálně dvakrát ročně. Jako. On si říkal, tak dvakrát ročně, tak tam bude trava 3 metrová. Jako. Jo, takže oni jako nakonec jsme se teda domluvili, že to naši jako budou udržovat a dostáváme za to nějakou drobnou korunu. Takže příkopy. Nebylo to tak hrozné, já spíš bych ještě, možná s tou stavbou to souviselo, s tou rekonstrukcí teďka, protože totiž ty skleněné dveře jsou, že tam to neděsí, takže si spíš myslím, že s tím to souviselo, ale spíš jsem se chtěla zeptat, a vím, že jsme to jednou otevřeli a nedotáhli, s tím otvíráním toho kolumbáře, jestli nemůže zůstat otevřené, tak jak se otvírá a zavírá hřbitov, protože, jak když si třeba vezmu, mám tady Chána, on má kamarádky v Ostravě a oni mi vždycky musí zavolat, když se chcou na něj přijít podívat, tak mi musí zavolat, jak jim to jdu otevřít. Jo? Takže se musíme napasovat, že přijedeme ve stejnou dobu a podobně. Mm-hmm. Takže to mi přijde jako celkem zbytečné, když někdo tam stejně, jestli si to uvědomu, že chodí večer zavírat ten hřbitov, že by mohl zavřít tu kolumbáry. No, no, já věřím, že ty lidi nejsou takový, že by se tam šli přes den schovat a šli by tam ničit. Jo, jo. My jsme to vlastně už takový ten první krok udělali, že jsme to otevřeli to kolumbariu v takových těch nějakých státních svacích a zejména kolem dušiček, týden před, týden po, tak to bylo otevřené. Ale teďka to, co říkáš, ano, je to pravda, protože se tam taky chodil de facto na ten pol denodenně, tak tam ten nepořádek byl hrubý. Takže to ještě zkontrolujeme naše technické
by to měl mít na starost tady toto. Protože my jsme tam měli zprávce, zprávce nám skončil, takže jsme to nechali na naše technické. Tak děkuju za tu připomínku, pošleme tam, ať to ještě když tak překontrolují a poupízejí. A opravdu tam asi není nic proti ničemu, když bychom to pulmarem měli zároveň s tím šbytové. Děkuju. Tak ano. V souvislosti s pohodněma, jako prosím, jak je aktuální stav kolem mostku Třebovice? Jo, děkuji za ten dotaz. A my jsme se takhle To je ta původní informace, chci se tady na ten týden se to nějak posunout. Jo, a já mám tam dneska informace. Ano, já tady toto musím potvrdit a já mám aktuální informaci z dneška, že ten statik by tam, protože samozřejmě volal, ten mostek je ostravských komunikací, ten není ani Hošťalkovic, ani Třebovic, takže my jsme řešili vlastně první, když jsme se dopatrali, tak jsme vyzývali společně se Třebovickým starostou, protože víme, že to je exponovaná cyklostezka, a aby s tím teda něco dělali, no tak se udělalo to, že se to zavřelo. A vyzýval se vlastně i písemně minulý týden teda o urgentní prověření statikem. A volal jsem jí tam dotyčnému člověku, tak říkal teda, že to řeší. Samozřejmě na rovinu, no, to byla pro ně priorita minus 3000, protože těch priorit stržených cest a takhle se měly jiné. Nicméně, dneska mám aktuální informaci dopoledne, že snad do konce týdne by to mělo být prověřeno a snad otevřeno. Jo. Takže doufáme, že jo, protože on mi poslal i konkrétního statika, nějaké jméno, nějakou paní inženýrku Kučerovou nebo někoho takového, kdo to bude kontrolovat. Takže tady se trošku pohnuli v tom smyslu, že opravdu mi taky volají lidi pořád, co s tím mostkem, kdy toto, ale říkám, já jsem to malý pán, protože ten mostek není náš a mají to na starosti, už jsem dával už čísla na starostské komunikace, ať volají jim, protože s tím nejsme schopni hnout. Samozřejmě ještě před tím mostkem nám Opavice vzala cestu, takže voda sotva ještě tam neopadla. Tak to bylo myslím minulé úterý středa, já jsem tam měl bagr. Prvně jsme to našimi hasiči, protože pod těmi teplovody se vždycky drží voda, tak naši hasiči nám to odčerpali. A my jsme se tam poslal bagr, protože tam byly obrovské nánosy písku, bláta, tak ten bagr nám to tam trošku vyčistil, spolujezdnil už minulý týden, tam úterý středa. A měl jsem tam právě technika z ostravských komunikací, aby nám nacenil opravu, tak cena mi přišla v pátek, 630 tisíc za opravu té komunikace. Takže hned to necháváme zase v rámci in-house, ostravské komunikace jsou naše dneska firma, necháváme to opravit a město se zachovalo velmi seriózně, protože těch věcí v rámci města bude takový hodně, tak oni nám ještě psali, že chtěli do dneška právě nějaké ty povodňové škody se čistě odboru, takže já jsem jim to tam posílal tady toto a měli to ráno na poradě, že by oni měli ty povodňové škody vzít na svoje bedra. No, takže snad i tak to dopadne a snad to nebude muset jít z naší nějakého rozpočtu víc, samozřejmě. Když se počítáme, tak to nemám, jestli tam máme jako tam si toho pojíždění. Možná zkusit, no, pomůže. Jestli to tam je na té komunikace, ale zkusit to může, no. To zkusit. Počím vám, když tam ta cyklostezka zůstala. Jo, to jsem prokázal, tam celkem drží. No, protože ta voda byla od té cyklostezky. Děkuji moc a můžu mít ještě na úplně jednoduchý, no. Jsem si vědoma toho, že to není pořád ještě náš objekt. Přesto bych si chtěla nějak zeptat, jestli nemůžeme někoho, nějakou lahví platit. Dost občanů je arachnofobiku. Pošta. A pošta. Jako promiň, já už můžu vylec z baráku, jo, protože fakt je to... Já pošlu, jo, takže někomu uklidně poslaním láhev, jestli by náhodou někdo z technických služeb, tam nemohu vzít ty štafle,
nebo v tom, ale jsem to hrozně bavil se o tom. Bohužel to je pravda. A my teďka tady narážíme na to, že samozřejmě všichni cítíme a naši starší sousedi, otcové babičky, ten barak stavili vlastníma rukama. Takže oni to furt vnímají, že to je vlastně naše. Byť to je opravdu o budoucnosti, je to soukromý objekt a my jako obec nemůžeme vlastně investovat do soukromých objektů, ještě něco někomu dělat, nějakou službu z technických těch. To samozřejmě je teďka ta miska vah. A my vnímáme, že ta pošta je služba veřejnosti, byť v soukromém objektu, ale samozřejmě v tristním stavu. Takže já jsem měl už děláme několik rady, že tam pošlu hygienu, ale zastavil jsem se, protože na to ta pošta čeká. Když bych tam poslal hygienu, oni by tu položku zavřeli a my bychom byli bez pošty. Takže ta pošta by byla akorát ráda, že by to tady zavřela a finito. Samozřejmě to nikdo nechce. A teďka je ten tenký len, ale rozumím a děkuju tomu dotazu, že možná fakt bychom to tak udělali, jakože své pomoci, že opravdu jenom tak... Prostě si chci vyvarovat tomu, aby tam fakt někdo z občanů nepřišel se smetákem a nezačal to tam jako pokusně, protože fakt je to trivka, takže to tak. Ne, je to fakt smutný pohled, protože člověk, jak tam jde, tak nemá ani... se nahoru dívat, to máš strach fakt zvednout hlavu, protože to já jsem říkal, kdyby jako Hitchcock potřeboval točit nějaký film, tak tady mám plísný reálné, on nemusí stavět nic, jako, a to je na tom to nejsmutnější, takže... Čekám, pane Zdaníku, je to dobro. Tak je nám pohádá, že všichni to postaví, jo? Nechci to nakovat, ani už... Ne, jasné, no, ale... No, protože nebyla elektřina, no, že? Něco jsem musel. Tak prověříme, nafutíme a pošleme potom regionální manažerce pošty jako fotku, že tady byla akce Z a no, ne, jako, jo, je to pravda, je to smutný pohled, jo. Tak ještě zde někdo, ano? Jenom jsme prohlíželi tam tu školu, dělá se s tím něco dál, jako by nějaký záměr nebo něco. A jako to skončil u té prohlídky. No to já doufám, že to neskončí, protože to by měl mít na svých hrbech pan ředitel. Jo? Tady to vlastně to kaučování toho, aby ten objev se někam posunoval. Takže já nemůžu zase dělat jeho práci, za kterou hodně placen. On mu je svěřen nějaký objev a on se musí o něho starat. On, když se bude starat, tak jak třeba mi řekl, udělej, nebo potřebujeme to, tak já jsem mu jako třeba ten chodník nebo rozšířit kontejnery a to, tak já říkám, OK, potřebuješ, já ti to zajistím, já ti to už zrealizuju. Ale on musí přijít s tím prvotním podnětem a taky mi ukázat, co on už sám pro to udělal. No. Takže děkuju za ten dotaz, škoda, že už ho tu nemáme, protože to je zase dotaz přímo na něho, ale na našem zastupitelstvu se k tomu můžeme dostat, jo, to určitě. Jako, samozřejmě nikdo nechce, aby jsme skončili jenom u prohlídky, povykladali jsme si, jo, tady toho je špatně to a to, a teďka světem díš se nic se neděje, že to by bylo samozřejmě nejlepší, co by mohlo být, že bychom ten stav zakonzervovali. Tak jo, tak děkuju. Pokud už nemáme tady v tomhle tom bodě nic, tak abych se posunul do bodu různého. A tady prosím vás, ještě bych měl jednu prosbu ještě v souvislosti s povodněmi, protože my jsme s těmi našimi hasiči opravdu strávili 3 dny, 4 noci, 4 bezesné noci, kdy jsme pak spali po hodinách, jako de facto, že vždycky nám někdo volal, něco se dělo, tak jsme jezdili. A já bych opravdu jim velmi rád chtěl poděkovat za tu naši činnost pro Hošťálkovice, protože to je složka a jednotka dobrovolných hasičů, oni to dělají fakt dobrovolně. A já bych byl třeba kolikrát i blbé, je ve 2, ve 3 hodiny budit, ale byli jsme domluveni, oni fakt byli brali
a opravdu hned to fungovalo, jo. To musím říct a smekám jako a moc kradím za to děkuju, protože ti naši hasiči potom nefungovali jenom v rámci Lušťankovic, ale u nás nejbližší Hoce a pan starosta taky a tímto veřejně vyřizují pozdravy a velké poděkování, protože oni tam jezdili docela hodně, taky čerpali a jednou s druhým pomáhali. Pan starosta Zelovky říkal, no škoda, že já nemám taky hasiče, protože to je obrovská pomoc, jak to viděl, a opravdu to obrovská pomoc byla. Ať už to přímé čerpání, ale i ta technická pomoc při rozvozu různých věcí a tak dále, takže těch činností bylo kolem a kolem fakt strašně hodně, pak třeba ve dvě věci spadl nějaký strom, tak hned řezali, uklízeli cesty, aby byly průjezdné a to třeba pořád pršelo, takže dešť, nedešť, jo, různě se pomáhalo s věcma, i třeba pomáhali vynášet taková perlička na Arsperu, když už šlo do tuhého, tak tam měl majitel 12, 15, 20 nějakých veteránů a chtěl ještě zachránit, možná jste si všimli, měli zaparkované pak nějakou dobu na vyhlídce, tak naši hasiči, protože některé neměl pojízdné, tak vám dokonce tahali nahoru, jo, takže fakt ti naši hasiči jeli po všech stránkách, jo, že to byla komplexní činnost, tak jim velký dík a já bych teda asi dovolil jim navrhnout finanční ocenění pro jednotku. Jo. My jako městský obor tak zřizujeme jednotku sboru dobrovolných hasičů a to není ta složka, ale jednotka, kterou my zřizujeme a v té jednotce máme 19 lidí s tím, že nám teďka v tom průběhu toho týdne se vystřídalo na těch činnostech asi 12 lidí, protože samozřejmě ne všichni mohli, někteří práce a jedno s druhým, ale těch 12 lidí se různě protočilo. Někteří třeba mohli jenom jeden den, někteří byli všechny dny, proto já bych chtěl navrhnout, aby velitel jednotky David Sikora potom sám tu částku přerozdělil na tyto lidi. Pardon. A já bych chtěl tyto lidi zvlášť přečíst a poděkovat jim. No? Takže byli to panové z naší jednotky Sikora, Švidrno, Rajlan, Klaška mladší, Klaška starší, Šofer mladší, Šofer starší, Robert Sikora mladší, Babulák, Kertbach, Krištof, Kudík, Kamenár starší a Kamenár mladší, tak tady těm lidem z naší jednotky obrovský velký dík a poděkování za to, že ve vlastním volném času opravdu pomáhali tady našim lidem. A poté samozřejmě v sousedním městském obvodě a my potom po těch záplavách, když už jsme řešili kontejnery a vysoušeče, tak my jsme v průběhu posledních 2-3 let koupili 2 obecní vysoušeče, tak oni je rozváželi a další věci a teďka od minulého čtvrtku vlastně do zítřka ještě naši dobrovolní hasiči jsou teďka aktuálně v Nové Vsi. Jo, takže my vlastně, když už jsme nepotřebovali tady, tak jsme půjčili tam, kde to bylo potřebnější a to byly právě ty městské další obvody, které byly na tom nejhůř. Tady si ještě dovolím jednu odbočku, protože my úřad, školka, škola jsme neměli elektřinu, tak já jsem si tady zřídil takový krizový štáb. Mi strašně pomohlo, že jsem před minulý rok tady nechal zavést metropolitní síť, takže jsem se dostal tak jak na úřadě na všechny sdílené servy, disky, Ovanetu, takže jsem byl vlastně tady na úřadě a chci ještě zvlášť poděkovat paní Vařekové, která nás tady hostila. No. To bylo něco úžasného, protože ona
vařila pro naše hasiče. Ona nám tady udělala snídaní, třeba jsme měli teplou snídaní, buchtičky s krémem, protože celou noc se jezdilo, jo, pak oběd, jo. Takže to bylo fakt něco úžasného, že paní Vařeková nás tak sama se nabídla a prostě nechtěla nic, ona říkala, já nemám kapacitu pomáhat, potom někde něco uklízet, já vám pomůžu tak, že vám navařím. No a to fakt jsem byl z toho milé překvapen, byli všichni, takže jí obrovský velký dík za to, že vlastně jsme tady tak mohli fungovat a že to opravdu fungovalo. No a taky bych chtěl poděkovat i svoji ženě, protože tam je fakt 4 dny neviděla. A taky nás zasobovala, že taky něco napekla, taky nám udělala nějaké toasty a takové, no to bylo takové docela náročné. A pak když jsme třeba zalehl ve 2 a hned ve 3 zvonil na telefon, tak samozřejmě ona trpěla se mnou, protože jí to vzbudilo a já jsem nefičel. Díky za její trpělivost. A tak to byla teda obočka od hasičů, abych se k ním vrátil a tímto otvírám teda diskuzi k tomu návrhu na to finanční podporu ve výši 30 tisíc pro jednotku našich sborů dobrovolných hasičů. Otvírám diskuzi. Tak pokud teda děkuju, teda jo, vám děkuju, já jsem i přes víkend nad tím tak jako přemýšlel, já jsem vám to dneska tak narychlo jenom písnu, co se dalo jenom tak říkám, že bych to chtěl, protože si myslím, že si to zaslouží a vám děkuju za to teda kladné přijetí v tomhle stolu. Takže usnesení. Zastupitelstvo městského obvodu Ošťálkovice projednalo návrh na udělení finanční odměny pro členy jednotky sboru dobrovolných hasičů Ošťálkovice formou darovací smlouvy ve výši 30 000 korun. Schvaluje návrh na udělení finanční odměny pro členy jednotky sboru dobrovolných hasičů Ošťálkovice formou darovací smlouvy ve výši 30 000 korun a zmocňuje starostu k podpisu darovací smlouvy. A kdo je tedy pro? Moc krát děkuji. Tak a tím pádem já už opravdu nemám nic, ani teda v různé, jestli ještě vy třeba nemáte někdo nějakou pozvánku nebo něco, cokoliv by vás napadlo, co už mě napadá, tak vám poděkuji za spolupráci, děkuji za konstruktivní jednání a přeji vám pokud možno chvíli podzim, než ještě bude hlavně léto. Mějte se dobře, hlavně pevné zdraví a snad už budeme vstupu. Tak jo.